Další pár minut před tvým prvním a jediným koncertem, tak tvoje pocity, pojď na to. Velká odpovědnost, spousta lidí si koupila lístky a nechci je zklamat. A zároveň štěstí, že to prožiju a vděčnost za to, že mi to lidi umožnili. Takže jako vlastně přeju každému z vás, abyste si prožívali svoje sny. Je to prostě fakt krásný a jsem neskonale jako rád, že se to děje. A na co se těšíš nejvíc? Takhle, já řeknu úplně jednu věc, jo, která původně nebyla v plánu. Já jsem teď dostal od smyčcové sekce dort, do to hořelo ty svíčky. Já jim říkám, takže mi je 50 a oni ne, to je 41. Ono ještě to hořelo, tak to nebylo vidět, že tam je prostě ty žlutá. Takže nejvíce těším, až budu mít po koncertu a budu si moc dát ten dort, mám to od trendera povolený. <laughs> tak se drž a my ti budeme před palce. Mimochodem, o, fórum už je fakt plný. Tak půjdeme na to